ona bak yine bir tane bu teraz. Bu saniye bir dakika de. Tamam. Už to úplně zjistila. Vždycky to přišla normálně. Je drzá normálně. Já už jde slavnost. Já to malinké. Ale to je jako, že dolce zahraje, už to je čo? Co tam bude? Tak já mám na tý puse. No dejte, já to mám jak tu mám bábe. Taťko, to mladě strčo. Jako bude to puse. Mám tam jedno. Pojď, jak mám já, taťko. Já fotím temná jako. To je mi Japona. Kvák. To je fešo, pak si seš na Japonce moc divná. Ale já myslím, že fakt je. Tak rozhazuju. Ale ono něco tam jí, nějakou travičku si bere. Jo, to, já mám to všechno aspoň 10 minut. Každou její pozici. Ještě je krásný. To je jak má ty vlasy. No, mrkja. Takhle neupíkejte mi vůbec. A šutrák nějaký. A nebo truk. To se tě ukazuje, vej. To mám ty slony několikrát. Je, mrkja. Vidíš, proč si ho tam zromuji, tak ty nevyfotně vyjdeš. Stačí na růži. Proč? 30 jinej kubí. Stáhneš to pak? Tak jsi Kuba. To je, už mám co. Kolik máš? Kolik jsem dělala, takže kolik zase. A jo. Krásně. Pojďte, musí najít. Tak, kde to je? Najděte mi.
On to našel. No, tak já šel na to, no. Já tam nedošel na to boty. Tak mám šel. A tu hlavu. Tak to je možná.